Pokud jste nikdy neviděli Star Wars, tak jste dost možná nejšťastnější člověk, který nemá páru, proč je celý internet ve válce. Takže se na Star Wars nedívejte. Fakt to nedělejte, nemá to cenu si tím ničit život a štěstí. How dare you? Neodradil jsem vás? Nevadí. Star Wars je fenomén, který je známý po celém světě a každý ví, co je to Star Wars, ale ne každý Star Wars rozumí. Pojďme si vysvětlit Star Wars během pár minut. Star Wars je fiktivní vesmír utvořen sérií filmů, seriálu, knih, komiksů a her. Star Wars je myšmaš všeho možného. Tak moc, že se vlastně ani fanoušci neshodnou, jestli je to víc sci-fi, fantasy nebo co to vlastně kurva je. Ale přesto každý Star Wars miluje a zároveň i nenávidí. Star Wars je o Jediích proti Sithům, což jsou vlastně hodní a zlí rytíři ve vesmíru s magickými schopnostmi. Akorát tu není magie, ale síla. Síla je to, co dává Jediovi jeho moc. Je to energetické pole vytvořené všemi živými věcmi, obklopuje nás a je naší součástí a váže celou galaxii k sobě. Star Wars je i o dobru proti zlu, o povstalcích proti Impérium, o republice proti Sithům, o odboji proti prvnímu řádu. Star Wars je prostě série dobrodružných filmů v předaleké galaxii, o rodině, bolesti, lásce, je to prostě o všem. A hlavně je to fungující vesmír, který vznikl ve fantazii milionů autorů a spisovatelů. Začneme s filmy a seriály. Star Wars má 12 filmů. Ano, 12. Tyhle hovna se nepočítají, aby bylo jasno. A pokud nevíte, co to je, buďte rádi a nezjišťujte si to. Prosím vás, nezjišťujte si to. Takže máme 12 filmů. Ty se dělí na originální trilogii, prequely, sequely a spin-offy. Jako první tu byla originální trilogie, modla Star Wars, esence Star Wars, důvod, proč vůbec Star Wars žije a ještě někoho zajímá. První film, tehdy pojmenován jednoduše Star Wars, vyšel v roce 1977. Byl to masivní hit a úspěch. Poté v roce 1980 vyšlo Imperium vrací úder, pořád nejlepší Star Wars film s nejznámějším filmovým zvratem všech dob a nakonec v roce 1983 šel do kin Návrat Jediů, který byl důstojným zakončením trilogie i přes pár much. Koukám na vás, evoci. Nečumte tak blbě. Další tu je prequel trilogie. V roce 1999 dorazil do kin jeden z nejočekávanějších filmů všech dob. Matrix. Teda Skrytá hrozba. Film byl přijat velmi vlažně a pro spoustu lidí to bylo zklamání. A o 3 roky později, v roce 2002, přišli do kin Klony útočí a reputaci moc nezvedli. Ale další Star Wars film, který vyšel v roce 2005, naopak spravil reputaci pomstou Sithů. Po prequelech nechali původní trilogii přejmenovat na epizody 4 a 6 a původnímu Star Wars dali podtitul Nová naděje. Potom se fanoušci dohádali o tom, která trilogie je lepší a nakonec zavládl světový mír, skončil světový hlad a byl vymýcen rasismus, dokud nenastal rok 2015, kdy přišel do kin nový Star Wars film od Disneyho Síla se probouzí, který začal s novou vlnou těžké kritiky. O 2 roky později přišel do kin Poslední z Jediů, který rozdělil fanoušky na 2 tábory, ty, co Posledního z Jediů milují a ti, co ho nenávidí. A nakonec minulý podzim roku 2019 přišel do kin Vzestup Skywalkera, 9. film v této megasáze o Skywalkerových. Pro některé to byl film, co pohřbil Star Wars a pro některé film, co zachránil novou trilogii. Pokud jste Star Wars filmy nikdy neviděli, doporučil bych se na ně kouknout takto, epizoda 4 a 5. Potom bych se vrátil k epizodám 1 až 3, abyste pochopili víc charakter Darth Vadera. Nakonec bych se koukl na epizody 6 až 9. No a až to budete mít zkouklý, skočte na spin-offy Rogue One, který se odehrává těsně před epizodou 4, a potom na Sola, který se odehrává pár let před epizodou 4. A co ten 12. film? Ten je animovaný a jmenuje se Klonové války. Ten film není moc dobrý, ale je to slušný začátek pro seriál Clone Wars, který je skvělý. Má sice horší rozjezd, ale ve výsledku je to jedna z nejlepších Star Wars věcí od originální trilogie. A neodsuzujte to jen proto, že je to animovaný. Potom jsou tu Rebelové, na ty se koukněte po Clone Wars, no ale většina lidí se shodne na tom, že to není tak dobrý. No a kdybyste se hodně nudili, můžete zkusit i seriál Resistance, ale ten je už hodně dětinský. Pokud by vás nic z toho nebavilo nebo nezajímalo, tak jste ztracení. No, i když možná je tu ještě jedna možnost. Seriál Mandalorian, drsné westernové scívko ze světa Star Wars o lovci odměn. Tohle můžete sledovat bez jakéhokoliv kontextu Star Wars filmů a i tak si to užijete.
odehrává se to 5 let po epizodě 6, plus Mandalorianovi je tato roztomilá věc, na kterou můžete nalákat vaši přítelkyni, aby se dívala s vámi. Tady máte celou linku Star Wars filmu a seriálu. Já vím, je v tom bordel, ale jak jsem říkal, začněte s těmi hlavními 9 filmy v tom pořadí, jak jsem říkal, a budete v pohodě. Potom navázejte ostatními filmy a seriály. Pokud by vás Star Wars opravdu hodně zaujalo a vy chtěli vědět víc a nevěděli co jiného se životem, tak se můžete pustit do knih, komiksů a pokud jste hráči, tak videoher, který tento svět doplňují. Spousta jich vyšla česky, ale musíte je shánět po aukcích a po skupinách, kde se obchoduje se Star Wars věcma. Nebo si koupit ty knihy, co jsou teďka nově vydané a najdete je v běžných obchodech. Ale aby to vše bylo málo komplikované, tak některé knihy spadají do legend a některé do kánonu. Co jsou to legendy a kánon? Legendy jsou příběhy, které jsou v rozporu s tímto světem a proto jsou označeny za legendy, které se mohly, ale nemusely stát. A kánon jsou věci a příběhy a informace, které se v tomto světě opravdu staly a vztahují se na tento svět a ovlivňují ho. Podrobněji to vysvětluju v tomto videu. Každopádně dříve to tak dělený nebylo a tak staré knihy a komiksy a hry, co tu vyšly, spadají do legend, ale nemají to označení legendy. Každopádně neváhejte na to si klidně projít i starší kousky z her. Nejlepší jsou třeba Kotory nebo Jedi Academy, anebo třeba loňský Jedi Fallen Order je dost dobrá hra. Pokud se ale ponoříte do knih, komiksů a her, je třeba vědět nějaké pojmy jako ABI a BBI, což jsou vlastně roky před bitvou o Yavin a po bitvě o Yavin. To je prakticky to, co se odehrálo před epizodou 4 a co se odehrálo po epizodě 4. Funguje to vlastně stejně jako léta před Kristem a po Kristovi. Potom jsou pojmy jako Old Republic, Stará republika. To je období několik tisíc let před filmy, čili pokud si chcete zahrát rytíře Staré republiky, Knights of the Old Republic, KOTOR, tak můžete klidně rovnou skočit do toho a nepotřebujete mi nějaký větší kontext těch filmů, ale technologie a stádium světa je dost podobný, jenom je to prostě o pár tisíc let předtím, kdy tam byly ještě Sithové na vrcholu. High Republic je éra, která se teprve připravuje a budou ji pokrývat hlavně komiksy a knihy a odehrává se zhruba 200 let před filmy. Další pojmy už se naučíte, jak prostoupíte více do světa Star Wars a kanály jako můj, tomu v Holocron nebo Epicverse vám můžou se pomoct v tomto zorientovat. Stačí prostě jenom začít. Ale určitě mi věřte, že pokud začnete a ponoříte se i do těch vedlejších věcí jako knížky, komiksy a speciálně videohry, tak si Star Wars svět zamilujete a budete si ho užívat, protože je jedinečný a je to něco, co přirostlo k srdci spoustu milionům fanouškům po celém světě. Doufám, že jsem vám trošku vysvětlil Star Wars svět a dejte mi vědět, co jsem mohl třeba zlepšit, nebo co se mohlo víc vysvětlit, nebo jestli si myslíte, že je to opravdu dobře shrnuto. Nezapomeňte dát like, odběr, případně dislike, pokud se vám to nelíbilo. Samozřejmě napište komentář, jak se vám to líbilo, nebo pokud máte nějaké dotazy. Budu moc rád, když se kouknete i na další videa na kanále. Samozřejmě děkuju mým patronům, kteří mě podporují a díky nim můžou vznikat tyto videa. Mějte se a uvidíme se někdy příště. Čus.